Dobrý den, jmenuji se Dušan Kandrač. Určitě mě znáte hodně lidí. Chtěl bych jenom říct tady, co se týče o Bohu. Víte, hodně Romů přijalo Ježíše Krista za svého Pana a Spasitele do svého života. A jsem velice šťastný, že tomu tak došlo, že prostě už někdy, jak jsme chodívali do Valašsko-Meřiči, tak tam jsme měli pastora jménem Hasmanda, Jan, Pepa, Josef Hasmanda, a on nám řekl, že už skrze, kde přijde probuzení, to přijde skrze romský národ. A tak se stalo, že probuzení přišlo skrze romský národ, ale co chci s tím říct, jsem velice rád za to, ale chtěl bych říct, že nesmíme dělat z toho, že to probuzení, jako nesmíme to dělat jako tradičně, že chceme se prostě ukázat, nebo chceme někdy zapadnout. Musíme to přijmout, to, co chce Bůh a co říkal Bůh, že musíme naslouchat Bohu a musíme vědět, co chce po nás Bůh. Nesmíme dělat tělesně naším životem, naším chtíčem, protože náš život táhne tady tomu světu a touží po světské věci, jo, protože ten chtíč, který žije a žil několik roků v nás, prostě věřím, že ještě něco tam je, ale já věřím taky, že Bůh odebírá všechno to špatné, jo, a věřím taky, že musíme být opravdu v tom. Přísloví 1. kapitola 22. verš říká, že víte, že Bůh nás volal a my jsme se otačali, my jsme neposlouchali, on chtěl nám problém a my jsme neslyšeli, a Bůh taky říká, že když budeme volat my a taky nás nebude poslouchat. Věřím tomu, že díky Bohu za to.